Požehnanou sobotu vám všem, bratři a sestry, na úvod mám jedno oznámení. Tohle kázání možná bude trochu delší, ale myslím, že víc než hodinu ne. Takže doufám, že oběd máte v lednici, aby se neskazil a že se nebudete muset stresovat a budeme muset zamýšlet nad Božím slovem. Je trošku delší, protože budu vyprávět svoji zkušenost, budu vyprávět příběh jednoho kazatele, který mě velice oslovil, a tak si říkám, že se to možná trošičku protáhne, tak jenom s tím počítáte. Chtěl bych na úvod přečíst Matouš 21.13. Matouš 21.13. Matouš 21. kapitola 13. verš. Určitě všichni znáte ten příběh, kdy Pán Ježíš přijde do chrámu. A co tam vidí? Vidí tam spoustu lidí, kteří obchodují, vydělávají peníze, ale od pravé bohoslužby se to rozliší, že? A on už to jim tak vře, ta horlivost pro Boží dům, jak je řečeno, horlivost pro tvůj dům mě spaluje, tak prostě už jim řekne odplic. Tohle to má být můj dům? Jestli z toho děláte biznis. On všechny vyhnal. A ve 13. verši 21. kapitole Matouše jim říká, je napsáno, můj dům bude nazván domem modlitby, ale vy z ní děláte jeskyni lupičů. Kralický překlad říká Peleš Lotrovskou. Peleš Lotrovskou, to je tak krásně poetické. Tady se říká zlodějské doupě. Nebo zlodějské doupě. Ale víte, na co bych se zaměřil? Ne na to, co všechno z toho udělali. Ale co to je? Ale co říká sám Boží syn o domě svého otce. Můj dům bude nazýván domem čeho? Domem modlitby. A o modlitby bych dneska rád mluvil. Víte, on říká, můj dům nebude tržištěm, ale bude tam kázání. On říká, můj dům bude domem sobotní školy. Můj dům bude písní a chval. Ne, že by snad něco z toho bylo špatně, že jo? Ale proč říká, můj dům bude domem modlitby? Protože nevím, kdo z vás, když se vás někdo zeptá, můžete rozboru, řeknete, jdu do domů modlit, abych se mohl modlit do Hospodinu. Většinou do sobotní školy si něco naučit. Poslechnu si kázání, aby mě pozbudilo, napomenulo, vyzvalo. Jdu se potěšit s ostatními lidmi. Máme tady i modlitby, ale jsou to spíš modlitby za to zhromáždění, abychom se nějak naladili, ale většinou, všimněte si, i modlitba je takovým nějakým úvodem, jo, a závěrem. A zpěv je samozřejmě taky modlitba. Ano, někdy já tím uvažuji, jak moc se modlíme při tom zpěvu, protože já sám někdy mám tendenci si to neuvědomat, že to je modlitba. Prostě zpívám slova. Ale Pán Ježíš říká, můj dům bude domem modlitby. Víte, posledních pár týdnů prožívám docela těžší období, nesnad, že by se mi dělal něco hrozného v mém životě, ale přicházejí takové různé podněty, které mě vedou k modlitbě. Je to pár týdnů, co v kapele skončila jedna zpěvačka, po ní kytarista, máme za 14 dnů v Olomouci koncert. A do toho byly ještě další věci. Zároveň vím, že se budu stěhovat, tak říkám, Pane Bože, jak to mám všem tady stihnout a sám udělat a co bys chtěl. A ta oblast tady je tak velká, největší v Moravskoslezském sdružení, že bych se mohl roztrhat, tak jsem, když už ten kamarád, náš kytarista, napsal, končím hned, jak jsem si říkal, dost, jdu se modlit. Já už jako už to jakoby kapacitou nezvládám všechno, jo, člověk furt řeší, co bude, jak by to udělal. Tak jsem šel
Vem, jo, toto, ještě jsem zjistil další věci, že někdo je strašně jako ulhaný člověk, že jsem prostě po něm věci dělal, byl úplně ulhaný prostě. Tak člověk investoval čas ještě do někoho, nebo to vůbec jako, nechci, že nemělo smysl, ale minimálně to, co si myslel, tak vůbec nemělo smysl. To bylo ten den. A tak říkám, pane Bože, jdu se modlit. Prostě potřebuji s tobou strávit čas. A zrovna jsem šel tady dolů, tam byl na zahrádce, tak jsem mu řekl o tom člověku, že je volány, a pak jsem se šel volit. A šel jsem na sanatorku směr nahoru na vědomky, tam už bylo, byla tma, rozpívalo se, a že půjdu být s Bohem. A říkám, pane Bože, já ti nevím, a přijde mi, že toho je na jednoho člověka nějak moc. A i tu kapelu, přece si dal dohromady ty, máme teďka tím sloužit, dáváš mi na srdce velké plány, jak tě chválit, a teďka lidi odpadají jak hrušky. Jako, co s tím mám dělat? Odpověz mi. Spoustu věcí, které nemůžu ovlivnit. Lidi, kteří se snaží ještě ti vzít čas, protože nevím proč, vlastně, protože se prostě uhání. Chtějí zneužít. A teďka světačno šrotovalo v té hlavě a říkám, pane Bože, dej mi nějakou odpověď. Odpověz mi. Já potřebuju slyšet tvůj hlas. Co mám dělat? Co bys dělal na mém místě? Víte, co mi řekl? Vůbec nic. Ale já jsem se vlastně vypovídal. Tak jsem si postěžoval a modlil jsem se a chválil jsem za to, že stejně je velký, když to vypadá, že ne. A šel jsem zpátky tady a musel jsem už potom jít do Jeseníku. A potom po cestě, když jsem byl už nad Kouty, jak se dá tu rovinku první zatáčce, tak volám s našima. A tak jsme si povídali, co a jak. A Anka říkala, měli jsme zajímavé kázání ve sboru. Já ti ho pošlu, chci si ho poslechnout. A říkám, mami, prosím tě. Já nemám čas poslouchat kázání. Já sám kážu. A tam na zajímavý příběh. Já říkám, tak proč mi to neřekneš? A začala mi ten příběh vyprávět a asi 5 minut a říkám, prosím tě, pošleš mi to kázání. A já jsem pochopil, že v tom, co mi ona řekla, a v tom kázání, které mi poslala, je odpověď pro moje modlitby. Asi hodinu potom jsem se modlil. A když jsem přijel do Jeseníku, to říkám, Míši, vám kázání, musíme si ho poslechnout. A všichni si poslouchat kázání. To kázání je od bratra Josepha Kidra. Joseph Kidder, neznámé jméno pro většinu z vás. Pro mě bylo do té doby neznámé. Dokonce nikdo z nás si nepamatuje to jméno, i když bylo, víte kde, napsáno? Kdo říká v přednáškách? Ano, v přednáškách modlitebního týdne. Tento bratr napsal, myslím, nedělní o pondělí přednášku o růstu učednictví. O učednictví. A on vypráví svou zkušenost. A já vám zkusím nějak reprodukovat plus některé myšlenky, které v tom kázání měl, takže to kázání trošku nerespektuje autorská práva, ale vnímám velice důležité, aby jsme ho slyšeli. Aspoň tak to reprodukování spolu s mojí zkušeností. Ve státě Washington, což není úplně známý stát v Americe, je řeka Kolumbia, a na straně, obou stranách, obou březích té řeky jsou dvě města. A na jednom břehu, v jednom městě, byl sbor. A oni tak vnímali v tom sboru, že je Boží vedení, aby založili sbor i na druhé straně. Protože tam nebyl. No a tak asi 20 lidí se vzalo z toho sboru. Nebylo to tak, že by se rozhádali, ale prostě vyslali. To je správný model. Většina sborů vzniká jinak. Tady je vyslali. A šli na druhou stranu. A Pán Bůh jim tam žehnal, že za nějakou dobu jich bylo 80. A oni si říkali, tyjo, Pán Bůh tady tomu dílu žehná. Měli bychom postavit sbor. Takže dali dokupy plány
A byli tam nějací bohatí lidi, kteří byli potěšeni tím, jak to funguje a jak prostě opravdu Pán Bůh je živý. A tak říkali, my to zarotujeme, ten zbor. A tak začali stavět zbor a oni asi měli jako hodně štědré srdce, protože postavili zbor, který měl přes 600 míst. Co je celkem ambiciozní, že? Mezitím, když se stavil zbor, ta skupina z 80 dostala na 120 a když dostavili zbor, bylo na 140 členů. Úžasné. No, zbor stojí, máte tam řady židlí. Ale vemte si, i když máte 120, což je fakt hodně, tak v 600 místném zboru to je trošku jako málo, že? Pětina. Přesně pětina. Takže, a oni seděli jeden tam, druhý tam, jo, byli takhle rozmístěni různě v tom zboru, tak si řekli, že potřebují se domluvit na tom, jak uspořádají ty židle a jak si tam jako normálně sednou, aby to bylo trochu kompaktní, že? Jenže to se nestalo. Oni se na tom rozhádali. Představte si to. Prostě na tom, jak budou stát židle. Ale ono to sice je usměvné, ale většinou to tak bývá ve vztazích. Na malých věcech, na nepodstatných věcech se lidi rozhádají a přestane to fungovat. Do té doby rostly. No a potom, když se rozhádali, tak to společenství začalo upadat. Ze 140 bylo 120, ze 120 100, ze 180. A co klesalo, až jí zůstalo vytekolo jenom 40. Takže jedna třetina. No a ten bratr vypráví, že v té době, když tam bylo 40, tak ho oslovili. Oslovili ho, jestli by šel dát kazatele. Tam je to trošku jinak, že ten sbor si může vybrat, oslovuje kazatele. A oni ho oslovili, jestli by tam šel k ním pracovat. On na to kývil, chtěl jim s tím musel pomoct a on říká, já jsem se chtěl stát expertem na růst církve. No, aby jako pochopil, jak to vlastně funguje. Pán Bůh může fungovat, proč oni do té doby taky rostli, že jo? A tam přišel celý nadšený, všechny ty metody a všechny věci, které se naučil. A říká, já jsem pracoval týdně, víte kolik? 60 až 80 hodin. To je celkem solidní. 60 až 80 hodin týdně. A dokonce zaměstnal i svoji manželku na částečný úvazek 20 hodin týdně. Prostě to chtěli rozjet. A víte, on potom vyzkoušel všechny ty jejich strategie, metody, a nevím, co všechno dělali, on to nevypočítává všechny ty konkrétní věci, ale říká, mám radost, že vám můžu říct, že po 3,5 letech téhle úspěšné práce se počet našeho sboru ze 40 snížil na 30. Přátelé, jak frustrující to musí být, že makáte 60 až 80 hodin týdně. To je, kdybyste dělali 5 dnů v týdnu, tak 12 až 16 hodin. Manželka na poloviční úvazek. Víte, jak děláš věseníku? A po 3,5 letech usilovné práce. Tam odejde 10 lidí. A on říká, naučil jsem se jednu základní lekci, kterou popisuje Ellen Whiteová ve sedmém svazku svědectví na straně 194. První lekce, kterou se musí naučit pracovníci v našich institucích, je lekce závislosti na Bohu. Předtím, než zakusí v jakékoliv oblasti úspěch, musí každý z nich sám pro sebe přijmout pravdu, obsaženou ve slovech Krista. Bez mne nemůžete nic učinit. On říká, já jsem se naučil tuhle základní lekci. Bez mě nemůžete nic učinit. On říká, máme základní dva problémy. Ne, že by jich nebylo víc, ale v tomhle kázání si mluvil o dvou. A říkal, první z nich je nedostatečné spojení s Bohem. S Pánem Ježíšem Kristem. Proto do modlitby, protože modlitba je spojení s Bohem. Bohu nejde o to, abychom přišli do sboru, do Hospodinova domu, udělat nějaký výkon, odlučit sobotní školu, zaspívat píseň, odkázat to,
je muže o spojení s námi. Proto jdu modlitby. Dokonce nejde ani o to, abychom se modlili za mikrofonem. Abychom se modlili nějak květnatě. Ale jdu modlitby o spojení s Kristem a proto on říká, to je náš problém. Můj problém to byl taky. A musel jsem se naučit tuto první lekci. Všimněte si, že to není desátá lekce. To není, jako když se stanete křesťanem, tak až se dostanete na nějakou úroveň, tak potom byste se měli naučit desátou lekci, někde nad hrobem, závislost na Kristu. Naprostá závislost na Bohu. Ona říká, to je první lekce. To je počítání do deseti. To je, když půjdete na první třídy a zkusíte matiku prvé v životě. A začnete počítat a sčítat. Chodíme na různá setkání, na akce, každý týden do sboru, abychom se naučili spoustu věcí a je to super. Ale naučili jsme se už tu první lekci. Protože to je první lekce. Naprostá závislost na Bohu. Já se to učím sám. Já jsem pochopil, že Pán Bůh mě vede do téhle lekce. Když se všechno hroutí, chcete to nějak udržet, ale to nejde. A Bůh jenom chce, aby se naučili naprosté závislosti. Jak to vypadá, když se někdo opravdu naučí nějakou lekci? Vemte si, že vaše dítě jde do první třídy, přijde první týden ze školy a řekne, naučil jsem se sčítat a odčítat do deseti. A vy řeknete, no super, tak pojď do, běž do obchodu a koupni 5+5 rohlíků. Ono přijde s 10 rohlíkama v sáčcích a vy vidíte, že se opravdu naučilo a řeknete, to je super, dokážete to používat. A představte si, že za týden, za měsíc, za rok pošlete znova do toho obchodu a ono se vrátí se třeba z 5, z 6. A vy se ptáte, to si jako zapomněl tu první lekci těch, do 10 počítat. A ono vám řekne, já jsem to necítil. Mně přišlo lepší 3. Já se dneska cítím na 6. Chápete, co tím chci říct? To, že se naučíme nějakou základní lekci, se ukazuje potom v praktickém životě. Ne v tu chvíli, když nám to Pán Bůh řekne, ale že podle toho jednáme. Přece nikdo z vás zapomněl do dneška počítat do 10. To první lekci v matice. Jak moc umíme první lekci závislosti na Hospodinu, kterou se musel naučit ten kazatel. Potom, co si myslel, že všechno zná, že jenom přijde, aplikuje, bude makat tvrdě a všechno půjde. Kolik kazatelů, včetně mě samotného, to vůbec neumí. Závislost na Hospodinu. Jestli toužíš zakusit úspěch v díle pro Pána Boha, v Božím díle, v Božím království, aby se odehrávalo, tak se nauč lekci závislosti na Hospodinu. Protože bez toho to nemůže jít. A někdy ty lekce můžou být méně náročné a někdy můžou být hodně těžké. Další citát. Ať vás žádná věc, ať už jakkoliv drahá a milovaná, neoddělí vaši mysl a pocity a neodvrátí vás od studia Božího slova nebo opravdové modlitby, jděte a modlete se. Svědectví 8, 53. Ať ona říká, ať už jakákoliv věc, drahá nebo milovaná, vás od toho neoddělí. Co to může být? Internet, sport, televize, mobil, práce, zahrada, dům, to může cokoliv dobrého. Špatně se nedělám, tak dobrého. Ale nemůže se stát, že nás to oddělí od Hospodina. A že nám to brání v té lekci, základní lekci, závislosti na něm. Mimochodem, to slovní spojení opravdová modlitba je ve spisech Ellen Whiteové, víte kolikrát? 1153krát. Opravdová modlitba. Skoro to zní jako, že to je důležité.
opravdová modlitba 1153krát. On si dělal sám průzkum, ten kazatel, a říká, že 25% lidí, kteří mu odpověděli, že se vůbec nemodlí. Křesťané. A z 75%, když to zprůměroval, víte, jak dlouho se modlíme? Do 5 minut? Kdo dá víc? V průměru to vycházelo 3-4 minuty denně. Můj dům bude nazýván domem modlitby. Je tvůj život, životem modlitby, spojení s Kristem. Je to strašná škoda, protože on chce být s námi. Ale my jaksi možná nevidíme tu přitažlivost v tom. První problém je nedostatek spojení s Bohem, to on identifikoval sám u sebe. A druhý, že se spoléháme na naše zdroje a možnosti a na naše síly. K tomu mám taky tendenci já, co všechno stihnu, co všechno udělám, koho všeho oslovím, co natrénujem. Ale on vzpomínal ten verš, který jsem nedávno taky v kázání četl, Zachariáši 4.6, ne silou ani mocí, ale duchem mým, pravý Hospodin. A to slovo moc v hebrejštině znamená každý myslitelný lidský talent nebo zdroj, který máme k dispozici. Takže ne tím, co máme k dispozici, ne tím, či jsme obdarováni a co můžeme a co zvládneme, ale Božím duchem. Jen duchem Boží moci. Víte, co udělal, když se začal rozpadat ten sbor? Ze 40 na 30. Co byste udělali vy? Vidíte, že to prostě nejde zastavit. Ještě víc práce. Ještě víc, když nemůže, ještě něj víc. U něho to už moc asi nešlo, tam už víc prostoru nebylo. Tak on začal, přišel zakazatel a začal je umíňovat. A říká, kdybych měl lepší sbor, tak by to šlo. A víte, co mu řekli? Kdybychom měli lepšího kazatele, tak by to šlo. Kdo zní měl pravdu? Určitě lepší kazatele. Ten by to zachránil. Není to o tom, co všechno já vykonám, nebo co vykonáte vy, je to o moci Ducha Svatého. A to je první lekce, kterou se musíme naučit. A ještě jeden citát, to je taky z prvního svazku svědectví 434. Důvod, proč se našim kazatelům, celkově nám, daří tak málo, je v tom, že nechodí s Bohem. To je první svazek svědectví, to je začátek služby, dokonce už v adventistické církvi. Důvod je ten, že nechodí s Bohem. Daniel Buhar. Od většiny z nich, píše dál, je Bůh vzdálen na den cesty. Strašná škoda. A potom je úžasný citát taky od Ellen Whiteové. Pán je ochotný pro nás dělat velké věci. Myslíte, že malé? Ona říká velké. Vítězství nezískáváme skrze velké počty, ale skrze úplné odevzdání duše. Pánu Ježíši, máme jít vpřed v jeho síle s důvěrou v mocného Boha Izraele. Ne silou ani mocí, ne počtem lidí, ne výši našeho konta, který máme na zborovém účtu. Ona tohle to píše v kontextu Gedeona, že vy ten příběh znáte, nakonec jich bylo 300 proti 120 tisíců. Nesmysl, že jo? Přitom jich bylo původně 30 tisíc, potom 10 tisíc, ale skončili 300 proti 120 tisíců, protože nesilou ani mocí, ale duchem mým. A těch 300 boží moci porazilo 120 tisíc. A to je boží zaslíbení pro nás všechny tady. Já jsem schopný dělat velké věci.
Bůh nám dá vítězství, ale jak? Skrze velké počty? Ne, skrze opravdovou modlitbu a odevzdání duše. Bůh dneska hledá Gideony a těch 300 věrných. Jdeme do toho spolu s nimi. Přidáme se. Zvětě, nehledě na tvůj věk a zdraví, zaměstnání ani cokoliv jiného. A John Wesley řekl, Bůh dokáže vykonat více s jedním člověkem odevzdaným mu na 100%, než s celou armádou lidí, kteří mu jsou odevzdaní na 99%. Protože jeden odevzdaný přemůže 400 v tom poměru, jednak u 400, kdy Gedeon porazil protivníka. Tento kazatel se musel velmi bolestivě naučit tuhle lekci závislosti na Pánu Ježíši. A chcete slyšet, jak dopadlo s tím sborem? Určitě chcete, když neříkáte, tak já vám to řeknu. Když se sbor zmenšil ze 40 na 30, rozhodl se odejít ze služby. A co do počítači, začal psát e-mail, že rezignuje. Výpověď. A když ho napsal, tak ho chtěl odeslat, ale zazvonil někdo na zvonek, tak šel otevřít a vyřešit, že tím to píše. Mezitím, tak kdo zvoní, mezitím šla jeho manželka k tomu počítači, protože potřeba taky něco napsat. A viděla tam rozepsaný ten rezignační dopis. Tak se ptá, když se vrátil, prosím tě, proč jsi skončil? A on říká, no, on byl inženýr, no, matematicky vzdělaný. Udělal jsem si analýzu trendu. A pokud ten trend bude tak jako teď, tak za 3,5 roku v tom našem 600 místném sboru zůstaneme požehnanými dva. A já chci odejít se ctí. Takže končím teď. A ona mu říká, prosím tě, modlil se za to? Taková trapná otázka, jak řík? Asi ne. Modlil se za to? Říká, to by přišla úplně odsuzující otázka. Vůbec necháte, že tady makám? Jako, modlil jsem se, no. Jako ne úplně jako nějak moc zapáleně, ale pomodlil jsem se. Každý kazatel se modlí, že? No ale když se spolu takhle bavili dál, tak mu říká, modlí se za to víc. A on nakonec zhodil argumenty proti, tak se rozhodli, že se budou modlit. A nejenom, že se budou modlit, ale že se k tomu taky postí. Ten den padl na pondělí. Každý týden, jeden den v týdnu se postí a budou modlit. V neděli večer snědli poslední jídlo a v úterý ráno si dali první. A domluva byla taková, že manželka zůstane doma, bude se modlit a kazatel půjde do sboru a tam se bude taky modlit. No a víte ono, když přijete do sboru, kde máte 30 lidí, tak většinou víte, kde sedí, že? Já taky vím, kde sedíte. A není to moc těžké, zvlášť máte jenom 30 lidí, chci si to zapamatovat, když jsme s těmi 6000 labicemi, to asi, no, židle mi to nebylo úplně jednoduché, pravděpodobně se ještě vepředu. A on si řekl, já se půjdu modlit každému tomu sedadlu, každé té židli za toho jednoho člověka. A co jeden se budu modlit za ty lidi, za sebe, za náš zbor. A šlo to úžasně. Víte, jak dlouho se modlil ten den? Až do večera. Přesně, ale jinak nevím, kdy jsi zmyslela. Vlastně. Modlil se 2 minuty. A potom se modlil v požehnaném spánku. 8 hodin. 2 minuty vydržel se modlit, 8 hodin spál, probudil se večer, celý svěží. Říká, to bylo úžasné. Ale jemu se to nikdy dříve nestávalo. On byl hyperaktivní. Asi člověk, který dělá 16 hodin denně, nemůže být plefákat, že? On říká, mi se to nikdy nestávalo, ale jsem se šel modlit. 2 minuty a byl jsem tuhý. Přišel jsem domů, žena, tak co, jak je to bylo? Úžasné.
Požehnaný den. Plný síly. Další týden znova. Modlil se 3 minuty. Pak usnu. Ale to už je 50% zlepšení. O 2 týdny později slyšel modlit znova, bude to 4 minuty. Pak usnu. To je 100% zlepšení. A další týden zase 2 minuty a zase chrnil až do večera. Zvláštní. A on o sobě zjistil důležitou věc, že by si klidně raději přečetl knihu. Že by raději vymýšlel nové metody a strategie. Že by raději dělal cokoliv, ale že není schopný se modlit. Kazatel, co není schopný se modlit. Neumí trávit hodiny s Bohem. Je to tak zvláštní. V Biblii je příběh o dvou sestrách. Marie a Marta, znáte to, že? Která je hrdinkou toho krátkého příběhu. Většinou se lidi pohádají na tom, protože přece se musí taky makat, nejenom poslouchat a tak. Ale řeknu vám tajemství. Každý kazatel a každý sbor miluje dnešní Marty. Protože dnešní Marta, kdyby nebyla, tak bez ní se v tom sboru nic nestane. Nic se neudělá. Když je potřeba udělat tábor pro děti, Marta to udělá. Když je potřeba navštívit někoho nemocného, Marta tam zajde. Když je potřeba udělat brigádu, Marta to vykoná. Ale když je potřeba udělat cokoliv, Marta dobrovolně půjde. A proto je milujeme. Protože vždycky se přihlásí. I když ani chodit nemůžu. Ale tajemství zní, že jakákoliv služba, aniž bys seděl u Ježíšovy nohou, nemá takový význam. A nakonec vyústí hněv, mrzutost, vyhoření, jako u té Marty. Byla to ona, kdo přišla k Ježíši a řekla, netrápí tě, že já tady makám. Jako ještě někoho to trápí, že tady makám. Že se můžu přetrhnout. Moje sestra jenom poslouchá. Ale slova Pána Ježíše jsou tady pro nás všechny. Marto, Marto, dane, dane, trápíš se pro mnoho věcí. Jen jedna věc je potřeba, to sedět u jinou. Možná si myslíš, že je strata času, možná si myslíš, že by byl sedět u jeho nohou, což neumím, tak se nic neudělá. Ale ono se udělá víc, než kdyby si makal až do večera. V prvé řadě na tobě samotné. On říká, začal jsem se víc modlit. Když jsem tohleto pochopil, modlil jsem se, Bože, jestli ani nechce s tebou trávit čas. Víte, co se změnilo v tom sboru? Nezměnilo se vůbec nic. Ale všechno se změnilo v něm. A on to dělal celý rok. A potom už to nebylo jenom pondělky, ale on chodil na procházky, pomodlil se k Bohu a mluvil s ním. A po roce, co tak začal fungovat s Bohem a modlit se za ty lidi, a fakt se modlil za ty jednotlivé lidi, těch 30 věrných, tak po roce káže. Sobota, jako máme dneska, a tam vidíte svoji 30 věrných oveček, ale něco bylo jinak. Všiml si, to už bylo asi po 4,5 letech, když vidíte furt těch 30 stejných, tak víte, že všechno je správně, jak má být. Byli tam 4 lidi navíc. V první řadě takhle vlevo, muž, žena a jejich děti. Co říká, tyjo, zajímavé, když skončil kázání, odprovedl všechny lidi, rozloučil se s nimi a říká jim, ahoj, co tu děláte? A rovno jim říká, vy jste určitě přišli někde na návštěvu, že jo? Vy tady jste tak jako u rodiny, tak jste přišli za náma. Tady jako na návštěvě, proč jste bylo to spolu? Protože vůbec nepočítal s tím, že by do toho sboru mohl někdo přijít. On říká, ten sbor byl tak depresivní, že bych tam nechodil ani já, kdybych to neměl placené. Tak říká, odkud jste přijeli?
hovorím jako odkud, my tady budeme přes ulici. Tak se začal zajímat o jejich příběh. A on říká, ten muž, byl jsem na rybolovu na Aliašce s naší firmou. A šéf naší firmy je bývalý adventista. A celý ten týden, co jsme tam byli s náma, sdíleli svoji životní filozofii, co a jak. I když sám nebyl adventista, řekl nám, hoši, pokud někdy půjdete někam do sboru, musíte jít adventistům. Divné, jo, sám si tam nechodil. Ale řekl jim to. A jemu to bylo úplně jedno, protože nikam neměl plán chodit. Tak jsem to jako poslouchal, šéf je šéf, tak ať se tam vykecá, že když tam placenou problém. Přišel domů. A po nějaké době za ním přijde manželka a říká mu, hele, já cítím silnou potřebu po Bohu. A já jsem od malá chodila do katolického kostela, chci začít chodit do kostela. A on říká, ne, žádný katolický kostel. Šéf říkal, že jedný adventist. Ona říká, to mi úplně jedno, dokud to je zbor, jdem tam. A přišli do toho zboru. A on s nimi studoval několik měsíců a po několika měsících přišel křest. Byli to přátelé první lidé za těch 4,5 roku, nevím, proto se s ním bylo, co s nima studoval Bibli. Byl z toho úplně nadšený. V tom naprosto prázdném sboru. A když přišel ten křest, jak říká, ten den toho křtu byl nejdůležitějším dnem v dějinách toho sboru. A za chvilku zjistíte proč. Přivedli dopředu takhle na pódium a začal mluvit o jejich příběhu. Jo, představit je prostě a tak všechno, jak se to stalo. Ale po 3 minutách sklouzl k tomu, že začal právě svůj příběh. Jak zápasil s modlitbou, jak se mu nechtělo mluvit s Bohem. Jak mu to nešlo, jak chrněl 8 hodin denně při půstu. Jak se pak začal modlit za celý sbor a že Bůh změnil jeho srdce. A jak začal vnímat Boží přítomnost ve svém životě, že to předtím nevnímal. A potom říká, já jsem se modlil pro tento rok, říkám, Bože, dej mi, prosím, jednoho člověka, se kterým bych mohl studovat Biblii. A ty, co zrytí manžel. A on na tom pódiu říká, Bůh celého vesmíru vyslyšel prosbu jednoho znechuceného kazatele ve státě Washington uprostřed ničeho, který říká, já s tím chci seknout. A on mi ty lidi dal. A on ho to dojalo. Samotného ho to dojalo, že si to uvědomil. Začal plakat na tom pódiu. Protože si v tu chvíli uvědomil, jak je vzácný pro Pána Boha, že Bůh celého vesmíru poslouchá tohohle demotivovaného kazatele. A přivedl mu tyhle ty lidi. Víte o tom, že i vy jste vzácní? Že Bůh slyší vaše modlitby? Že když se obrátíme k Pánu Ježíši Kristu, tak se nám okamžitě začne věnovat tak, jako bychom byli jediní na světě. Bůh celého vesmíru. A on to opakoval znova a znova. Bůh celého vesmíru byl tak úžasný, že mi dal tyhle ty lidi, se kterými budu studovat, aby aspoň viděl, že to má smysl, co dělám. Rozbrečel se na tom pódiu. V tu chvíli se zvedl z zadní řady David. Davidovi bylo 70 let. A přišel až dopředu. A říká, kazateli, já mám 5 dětí. Jsou ženatí a dané, mají svoje děti, svoje rodiny a o Boha se vůbec nezajímají. Všech 5. Ale jestli Bůh vyslyšel tvoji modlitbu, já se budu modlit a modlit, dokud mi Bůh nevrátí všechny děti zpět. Pak se otočilo toho kazatele na to zhromáždění na vás a říká, my všichni jsme tady společně vyrůstali a všichni se známe. Vy máte taky milované lidi, kteří jsou daleko od Boha. Já vás zvu, abyste se ke mně připojili. Otevřel Bibli a četl Matouš 21:13, můj dům se bude nazývat domem modlitby. A řekl, my od dneška
proměníme tento sbor v dům modlitby. Kdo jde do toho se mnou? Pokud to je vaše touha, zvu vás dopředu, jim řekl. A chci vás na konci pozvat taky. Žena přišla, ne jeho, nějaká žena, a řekla, mám 3 děti, mají rodiny s dětmi, ale nezajímají se o Boha. Jsou od něho daleko. Bůh vyslyšel tvou modlitbu, kazateli. Vím, že vyslyší i ty mé. A řekla, Dave, jdu do toho s tebou. Proměníme společně tento dům, dům modlitev. Tehdy dělal 10 lidí seriózní závazek. Že do toho půjdou, že se stanou muži a ženami modlitev. A vzali to opravdu vážně, protože od té doby začalo hnutí modlitev v tom sboru a každý den se někde ve městě setkali. Už od neděle rána. Vždycky bylo někde nějaké místo, kde se společně modlili. Za sbor, za lidi, za svoje rodiny. Sami za sebe. V sobotu před sobotní školou se potkali, kde se modlili. Při sobotní škole se modlili. Při bohoslužbě se modlili. Po kázání se modlili. A zůstávali spolu. Vzali to naprosto vážně. A on říká, víte, co se stalo s tím mým sborem? Přišel duch milosti, duch harmonie, jednoty a lásky. Do toho rozháraného sboru. Všechny rozdíly zmizely, protože byly pro Boží dílo nepodstatné. Potom se začaly z ničeho nic objevovat noví lidé. Jen tak z ničeho nic. Protože tak funguje Boží duch. Vy si myslíte, že ztrácíte čas na modlitbě? Honko na práci u někoho, u koho byste to vůbec nečekali. Bez vás. V tu chvíli. O 10 let později se tato malá skupina 30 lidí rozrostla. Víte na kolik? Na více než 600 lidí na bohoslužbě. Za 10 let. To je 20-násobek. A protože naplnili tu budovu, už se nemohli vejít, a už nemuseli řešit, jak budou lavice, už spíš řešili, jak se tam vejít, tak se skupina lidí oddělila a šli do jiného města, aby tam založili další skupinu, která se rozrostla na 200 lidí. Chápete? Pánu Bohu by zase sláva. Z 30 na 600. Protože se modlí. Bůh je ochotný dělat velké věci, nemalé, ale velké. A co my? Jsme ochotní do toho jít s ním? Tím neříkám, že nás tady bude 10 až 600. Ale to bude nás tady 11 minut, aspoň 12. A to není o tom, že budeme řešit, kolik teda nás přibyde. To pojďte něčím jiném. Doposlouchali jsme to s Míšou, to kázání. Já říkám Míši, který den se ti hodí na půst. Vyvalila oči. Říkám, tak jako slyšet na kázání, modlitba funguje, je to odpověď na moje prosby a to vidíme prostě jasně. Tak který den se postíme? To se nehodí, to děláme tamto. Teďka prostě člověk řeší, který den se hodí na modlitbu a půst. A to já dělám na plný úvazek kazatele a Míša na poloviční úvazek dělám místního pracovníka. Protože jsem říkal, hele, tak jestli to slyšíme a nic neuděláme, tak já můžu být sám zklamaný, že lidé poslouchají moje kázání, nic se s nima nestane a já si to poslechnu, potěším se, řeknu si, to je super, že všichni to bylo 600 lidí. Tak přece chci taky zakusit Boží moc. Nebo je to, jestli někdo ne? Tak jsme si vybrali postní středy. Míša vám řekne, jak to prožívá. Já bych chtěla hnedka na úvod říct, že pro mě je snídaně obrovský rituál. Já prostě jsem schopná stát o 2 hodiny dřív, ale já prostě mám ráda, když si jako sednu, uvařím si čaj,
ta ledničky všechno vytahám a ten stůl jako a tak si v tom jako libuju, co si jako dám. A od toho se potom odvíjí moje nálada přes den, jak se dobře najím, jak mám čas, tak prostě všechno je zalité sluncem a všechno je super. Co potom jí za jídlo dál, to už mi jedno, ale to snídaně, to je prostě pro mě jako taková jako chvilka, jako i u toho poslouchám kázání, modlím se, jo, ale prostě to dobré jídlo, něco sladkého k tomu, jo, to prostě, to je jako moje. No a tak jsme doposlouchali to kázání a Daněk říká, tak co budeme dělat? A já, no tak musíme se prostě víc modlit. A on mi říká, modlit? No, jsi asi špatně slyšela, ale já bych se chtěl pustit. No, já jsem myslela, že se vyvrátím. Tu chvíli jako jsem si říkala, jako jo, já prostě to chci taky zažít, to, co tam jako říkali, jo, ale pustit se, no prostě myslela jsem, že opravdu jako se vyvrátím. Tak jsme to začali jako konzultovat ty dny řešit, jako protože ještě chodím cvičit, abych se tam jako nějak nevyvrátila fakt. Takže jsme řešili ty dny, jako jo, tak úterý ne. No tak ve středu, říkám dobrý, tak ve středu. Tak tu první středu jsem jako zvládla, neměla jsem ani hlad, ale nedokázala jsem to prožít tak, jak by to mělo být, jako jo, že jsem prostě hluboce v té modlitbě a přestat myslet na to jídlo. Já jsem v noci říkala, tak je 12 hodin, teďka bych obědvala. A prostě, jo, prostě špatně, jako jo. Už jsem přemýšlela ráno, když jsem si šla nalít vodu, co mám v té ledničce, co bych tak asi snídala, kdybych mohla. Jo, to prostě všechno špatně. No, ale vydržela jsem to, neměla jsem ani hlad, ale spíš prostě v té hlavě to prostě nešlo nějak přenastavit. A až to přišlo, já jsem šla rychle spát, už je ráno, už se můžu najíst. Jo, a přijela zase den za dnem, přijel Danek a říkal, tak máme pondělí, tady bude středa, a já, tyjo, středa. Zase středa. Říkám, no dobrý, tak se to tady pořádně najím. A zkusím to prostě líp. A Danek říká, tak jestli to prostě nedáváš, tak si zvol nějaký jiný půst, jako jo. A já jsem říkala, dobře, já jsem dost dobrý špekulant, takže já jsem hodně přemýšlela, jak bych to vymyslela, ale ráno jsem se probudila a já jsem říkala, já prostě nemůžu jíst, jako. On, Danek se prostě modlí a postí za lidi na našem modlitelním seznamu a polovina lidí z toho jsou prostě moji přátelé, moje rodina. A já prostě se v pohodě najím a budu se dívat na něho, jak on kričí modlitevně a postí se a já jako budu spokojená s tím svým rituálem. Jsem si říkala, no tak to ne. A říkala jsem si, přece nemůžu se pustit zase jenom kvůli němu, jako aby on v tom jako nebyl sám. To je taky jako nesmysl, to je prostě je bez efektu. No a tak Danek tu středu jsme se dopoledne viděli a říká mi, tak co, jsi po snídaní? A já, no nejsem. A on říká, proč? Jako, se říká, no mě to prostě nejde. Jako, i když jsem si řekla, že si udělám nějaký jiný pust, tak prostě, já jsem prostě nemohla jíst, jako jo. Ale trápila jsem se, neměla jsem v tom prostě pokoj. A Danek ten jako spokojený, nadšený, že jde do sboru, hodil si paťoh na záda, kytaru, že tam má setkání a prostě takový jako šťastný. A já jako jsem tak stála, koukala na něho, jak on se vypravuje a to. A mě se chtělo úplně brečet, jako jo. A on říká, podívej se, já se za ty lidi modlím, protože mi na nich záleží a protože je mám strašně rád. A já jsem si ruku říkala, já snad jako je nemám ráda, jo. Já jsem byla vyloženě naštvaná na to, co mi řekl, jo. A protože jsem samozřejmě chtěla slyšet, najez se, však se najel, jako jo, pohodě, to jsem neslyšela, ale slyšela jsem to, že mu na tom prostě záleží. A já jsem byla fakt naštvaná. A já jsem čekala, až on zavře ty dveře, až můžu brečet. A já jsem tak brečela, že nejsem schopná prostě takovou malou věc, jako jo, prostě lidi dřív nejeli několik dní, jo, nebo neměli co jíst. A já se mám pustit jeden den za moje blízké, za moji rodinu a já toho nejsem schopná. A pak jsem si ještě říkala, jsem já vůbec hodna toho, abych byla žena kazatele, abych prostě nebyla schopná jeden den nejíst, co to je, jako prostě to je to nejmenší, co já pro ty moje blízké můžu udělat. Zavřel ty dveře, já jsem vrečela.
modlila jsem se a Daniel, když odešel, mi říká, víš co, chceš z Izajáše 58. kapitolu a uvidíš. A když jsem tam četla, že jako kus při tom, když jsem jak zvadlý rákos, to prostě nemá smysl. A já ty slzy, prostě to kapal. A já naštvaná, to jídlo prostě v té kuchyni, jo, a furt se mi tak motalo v hlavě. A já jsem se modlila. Jsem říkala, Pane Bože, jestli chceš, abych prostě se postila, prostě pomoz mi, ukaž mi, co mám dělat. Já jsem se domodlila, slzy uschly, já jsem přestala myslet na jídlo, já jsem se zbalila, nachystala, jela jsem za ním toho sboru, klekli jsme si a modlili jsme se. A to prostě byla konečně chvíle, kdy jsem nemyslela na jídlo a kdy jsem opravdu se postila s radostí, že jsem prostě měla opravdu na srdci ty své blízké a tu moji rodinu, aby Pán Bůh jednal. Takže budeme rádi za vaše modlitby ve středu. Kdo bude chtít se přidat, budeme moc šťastní za to. Tak to je moje zkušenost, jak jsem to prožívala. Prožívám samozřejmě, ten můj půst není úplně přesně tak, jak by asi měl ještě být, ale snažím se. Takže budeme moc rádi, když na nás budete myslet. Amen. Amen. Samozřejmě teď tohle kázání není o tom, jak dlouho nemáte jíst, jak často. Ani, že to děláte špatně, pokud jíte. Jeste, já jsem sám vypadal, že nejím dlouhou dobu. A pak si lidi mysleli, že jsem to špatně. Ale víte, já jsem si pak uvědomil po tom kázání, po té zkušenosti, že toužím po Boží moci. Že se nechci roztrhat pro něco, co nedává smysl. Když tam hospodin už není. Na začátku byla ta moje zkušenost, že mi to všechno rozpadalo. Já jsem říkal, Pane, co mám dělat? Tohle byla odpověď. Klikni si a modli se víc. A nauč se lehci závislosti na tobě. A já vám můžu říct, že se na ty středy těším. Je mi líto, že pro Míšu je to větší boj, každý boj o něčem jiném. Ale to je požehnaný den. A ten kazatel mě inspiroval. A ve středu je výhoda, že jsem vyvěsení kvůli šumperku. Takže dopoledne jdu do jeseníku do sboru, klikám ke každé té židli a modlím se za ty lidi. Modlím se několik hodin. Za naše přátelé, za celé Jesenicko, za to Boží dílo. Mám tam být pár měsíců a mohl odejít. Pak jedu tady do Šumperka, máme buď u Ondráčku modlitevní nebo tady, u pingpongáče a potom můžu jít tady večer. Chodím tady pod mě a nikdo nevidí, tak si zasnu, jenom jde si to z ulice, klikám u vaší židlí, chodím a modlím se. Protože mi vás záleží. Protože mi záleží na Božím díle. Protože pak vím, že on je mocný, ale my nějak tu moc neprožíváme. Nebo možná tu moc neprožíváme moc. A tím neříkám, že když člověk nebude jíst, tak si ji zaslouží tu moc, nebo že to se začne dít zázraky, ale začne nám to šrotovat v hlavě, čeho jsem schopný se vzdát pro Boží království. Co je pro mě důležitější. A to nemusí být nutně jídlo. Každý bude s něčím jiným. Ale víte, ta zkušenost toho kazatele, ona skončila tím, že vyučil tady tyhle dva lidi, protože zbytek byla zkušenost toho sboru, že se za 10 let rozrostl 20násobně a ještě vyslali novou skupinu, že bylo 600-800. To nebylo o tom kazateli, ten sbor to vzal zase vlastní. A řekli jim, my proměníme tento dům modlitev. K tomu nepotřebujete naše stíně. Nepotřebovali ani jeho. On teďka učí na Andrewsově univerzitě. On už tam není. Ale to je pozvání pro každého z nás. Chodí s Ježíšem Kristem. Tak možná ta otázka nakonec, kolik z nás má někoho milovaného, kdo Boha nepřijal a kdo nezná jeho lásku? Možná, že není nikdo tady, kdo by se nepřihlásil. Že nemá nikoho, že nikomu nejde.
Pokud máme takové lidi, teda na nich záleží. Pokud možná sami nezjistili stejně jako s tím kazatelem, že se nemodlíme, nebo je pro nás je modlitba cizí, že čas strávený s Bohem je skoro marnost pro nás, je to nepřitažlivé, že můžu dělat tolik práce, dokonce i pro něho. Nechcete se přidat a proměnit tento dům do modlitby. A proměnit svoje domy doma v domy modlitby. Jsme ochotní investovat čas? My se tady třeba scházíme jednou ve 14 dní v modlitevní chvíli. 23, maximálně 4. Jednou ve 14 dní. Je to moc? Je to málo? Já vím, že nám na těch lidech záleží, ale jak moc na nich záleží? Jak byste řekli, co je cena věčného života pro jednoho člověka? Co bychom mohli dát? Naše děti? Naši přátelé? Naši sourozenci? Rodiče? Když děti máme přece rádi, tak proč nedůvěřujeme Hospodinu, že dělá věci velké? Proč neklekneme na kolena a nemodlíme se? A možná si řeknete spolu s tím kazatelem, však já se modlím. To nemáme vyčítka, to je pozvání. Věčný život jednoho člověka, to kdybychom se tady modlili 24/7 všichni, tak stojí za to. Ale kolik těch lidí je, co je na okres? Chci vás pozvat, abychom udělali z tohoto domu do modliteb. Protože nesilou ani moci, ani mým nasazením, ani mými dary, ničím z toho. Ale Božím duchem se dějou zázraky. Na závěr ještě pozbuzení, víte, jak to dopadlo s tím Davem, který tam přišel dopředu a že se bude modlit svých pět dětí. Pan Bůh mu všech jeho pět dětí i s rodinami dal. Všichni se vrátili k Hospodinu. A přijali ho. To je úžasné. Ale výsledek je z velké části odměn tím, kolik do toho vloží. Tím neříkám, že Bůh funguje na tom, že čím víc dám, tím víc on dá. Vždycky to tak není. Ale půjdeš do toho na 100%. Věříš tomu, že to je pravda? Věříš tomu, že to tak je? A nebo to budeme další hezký příběh? Že někde na západě Spojených států se odehrály. Víte, se smutné, že z toho se vypráví jako příběh. Že to je zkušenost někoho tam. Příští ukázání za 14 dnů vám povyprávě tu zkušenost taky. Neříkám, jestli to lidi u nás, ale Bůh chce dělat velké věci. Jsme lidé modlitby. Bude tenhle dům domem modlitby. Pro mě to byla odpověď na moje prosby. A já teďka vnímám, že mi Bůh dává pokoj a klid. Já si moc užívám ty společné chvíle, že se s vámi, kde to mi nevíte, ale představuju si vás tady a modlím se za vás. Je to úžasné. Člověk si znovu připomíná, že to je Boží dílo. Že to není o mně. Chci končit textem z Matouše 28. Byla mi dána veškerá moc na nebi i na zemi, říká Pán Ježíš. Veškerá moc. Proč jednáme, jako by žádná moc neexistovala? Proč? Je tady. Duch svatý je tady. Změna našich životů je možná. Změna lidí, ve které se modlíme, je možná. Dokonce u lidí, u kterých byste nečekali, že to může stát. Těším se za 14 dní už. Já myslím, že se těšíte, že skončím, ale já se těším za 14 dní, vám to povím. Chci nás pozvat ke společným modlitbám. A ve dvojici, ve trojici, jak budete chtít. A potom pokázání. Kdo byste chtěli se přidat takovému modlitevnímu týmu? Kdo byste si řekli spolu s těmito lidmi? Chceme se modlit. Chci vás podat, abyste přišli tady za mnou dopředu. Domluvíme se, co s tím děláme. Nemusíme kopírovat to, co dělali v Americe. O to nejde kopírovat. Ale inspirovat se, že chození s Hospodinem dává smysl.
Že to není o naší síle, našich strategiích, ale o jeho moci. Jak toho využijeme? Dokonce si všimnete, ještě taková perlička na závěr, jak vypadají naše modlitivní setkání. 90% času něco čteme, řešíme, sdělíme se, říkáme své názory a 10% se modlíme. To jsou naše modlitivní a metafyzické setkání. A začali jsme revoluci v tom, že se jdeme jenom modlit, že se setkáme jenom modlitby. A jsem přišel, když člověk říká, co čtete? Říkám nic. My se jdeme modlit, to je modlitivní setkání. To je úplně neuvěřitelné. Potřebujeme se učit trávit čas s Hospodinem. A najít v něm radost. A věřte tomu, že to možné. Já tomu opravdu věřím. Já se děje Boží království. V tomto sboru. Protože má s námi velký plán. Protože my ho volený lid. A tak chceme se teďka splnit modlitbě. Amen.